Další srpnový týden se blíží ke svému konci a my jsme pro vás připravili přehled toho, co se v něm událo. Začínají Orlovské minuty. Vítejte u jejich sledování. Dnešní vydání Orlovských minut vám mimo jiné ukáže, jak probíhaly doubravské slavnosti. Podíváme se na mládežnický festival SAM a s městskou policií vyrazíme na letní tábory. I dnes toho je připraveno více, dívejte se dál. Jak jsme vás již v Orlovských minutách informovali, stavba náměstí se blíží ke svému konci a již brzy se dočkáme slavnostního otevření. Rada města také rozhodla, jak bude naloženo s nebytovými prostory v komplexu, který je dominantou nového náměstí. Rada města Orlové schválila pro nově vybudované nebytové prostory na náměstí 28. října následující účely užívání. Kavárna plus cukrárna pro nebytový prostor číslo 1 o rozloze 92,83 m². Pekařství pro nebytový prostor číslo 2 o rozloze 89,53 m². Knihkupectví pro nebytový prostor číslo 3 o rozloze 89,53 m². Dárková galerie, květinářství, dekorace pro nebytový prostor číslo 4 o rozloze 89,53 m². Pro nebytový prostor číslo 5 účel užívání není předem stanoven a bude vybrán z podaných nabídek účastníků s tím, že tento účel užívání musí splňovat využití dle územního plánu. Rada města rovněž schválila i nejnižší vyvolávací cenu za pronájem nových nebytových prostorů, a to ve výši 1500 Kč za metr čtvereční za rok. V případě zájmu je v podzemní garáži ke každému nebytovému prostoru vyčleněno jedno parkovací místo, a to za cenu nájmu ve výši 1300 Kč za měsíc bez daně, s tím, že tato cena bude každoročně navyšována o míru inflace. Prohlídky pro zájemce budou umožněny od 22. srpna 2022, a to po předchozí domluvě. Případné další informace budou zájemcům poskytnuty na Městském úřadě v Orlové ve druhém patře, dveře číslo 320 nebo dveře s číslem 327, případně na telefonních číslech, které vidíte na obrazovce. Klienti domova Vesna se rozhodně nenudí, a to především díky pestrému programu, který pro ně pravidelně připravují jeho zaměstnanci. Kromě vesňanské pouti si seniori během léta užívají také pravidelnou grilovačku. Vůně grilovaného masa, klobásek a dalších dobrot, skvělá atmosféra, tanec, hudba. To vše si společně užívali seniori z domova Vesna. Dneska jsme se tu sešli, abychom zase, a řekl bych, už tradičně jednou měsíčně se snažíme vytvořit nějakou takovou zahradní slavnost. Je to obvykle spojené s grilováním, protože klienti ho mají rádi, tak dneska jsme pro klienty připravili grilování na trošku hudby, zábavy a doufám, že se tady všichni příjemně a hezky baví. Musím říct, že nejen grilování a akce takového typu, ale i spoustu dalších akcí provádíme pro klienty. Minulý týden jsme měli muzikoterapii, příští týden, a to budeme mít zase pozvaný kočár a budeme vozit klienty po Orlové. A čeká nás taky den otevřených dveří a využil bych této příležitosti k tomu, abych pozval všechny diváky Orlovských minut, aby se přišli na den otevřených dveří podívat. A my bychom rádi teďka koupili nový přístroj. Ten přístroj dělá to, že monitoruje lidské tělo, hlavně jeho metabolismus. My to máme pro klienty hlavně i mobilní, abychom zjistili, jestli strava, kterou jim podáváme, tak jestli je účinná. Ale zároveň bychom nabídli i těm návštěvníkům, co přijdou, aby si to zkusili a nechali se proměřit. Takže doufám, že se všichni dostaví v hojném počtu. Zaměstnanci domova Vesna se starají o své klienty, jak nejlépe umí, a chtějí jim tak jejich pobyt v tomto zařízení zpestřit co nejvíc. Seniorům se akce velmi líbila a už nyní se těší na další letní akce. Jak se vám tady dneska líbí? Líbí, moc. A už jste měla něco na jídlo? Ano, měli. A co jste si měli? Ten kuřecí steak. A jak vám chutnal? Dobrý. Dneska. No, to, že je to úžasné, tak tím je řečeno vše.
Doubravské slavnosti letos svým bohatým programem přilákali mnoho návštěvníků. Bavili se nejen dospělí, ale i děti. Kromě kulturního programu si organizátoři připravili také ten doprovodný a o rozmanité občerstvení nebyla nouze. Tak jako každý rok, i letos si obec Doubrava připravila pro návštěvníky bohatý program. Doubravské slavnosti se konaly na náměstí před obecním úřadem a kromě tradičních soutěží v pojídání párků nechyběl opět bohatý hudební a doprovodný program. V doprovodném programu byly připraveny atrakce pro děti, skákací hrad, dětská herní zóna, malování na obličej, výtvarná dílna, dětské vlasové studio a tradičně pouťové atrakce a kolotoče. Zdravím všechny z Doubravského dne. Dneska máme takový zvláštní Doubravský den, protože máme nezvykle bohatý doprovodný program, neboť je otevřený zámek a také dřevěnka, takže návštěvníci kromě zábavy a bohatého kulturního programu se mohou podívat také za historickými poklady obce, ať už to je na zámku, který čeká nová obnova, je tady záměr vybudovat krajské ekologické centrum a dřevěnka, která už nám oživla řemesly, kde spolek ochránců přírody Pramenička realizuje ukázku řemesel a spouští výukové programy od nového školního roku pro žáky základních a mateřských škol. Takže jsem moc ráda, že jsme se tady sešli na náměstí v takovém počtu, že máme program, který naplní malé i velké. Zde na náměstí máme kostel svaté Hedviky, který máme dnes otevřený pro návštěvníky. Je to kostel, který momentálně na něm probíhá rekonstrukce střechy, hlavní věže. A v září se v obci připravují dva benefiční koncerty. Jeden v Husově sboru, ten se uskuteční 11. září. A 17. září je to druhý benefiční koncert v kostele svaté Hedviky. Na něž jste srdečně zváni. Novinkou pro letošní slavnosti byly prohlídky zajímavých památek, jako je Doubravský zámek, dřevěnka s ukázkami řemesel a prohlídka římskokatolického kostela svaté Hedviky. Vstupné bylo zdarma, což se projevilo i na návštěvnosti. Ano, jsme pravidelní účastníci a ze zvědavosti nic konkrétního. To vás letos přilákalo? Dvouletý rekord v pojídání párku. Čtyřdenní festival s názvem SAM, to jsou přednášky, bohoslužby, bohatý hudební program a zábava pro celou rodinu. Letos se konal již 23. ročník této povedené akce, u které naše kamera nesměla chybět. V minulých dnech probíhala v areálu evangelického kostela akce nazvaná SAM. Letošní ročník se vyvedl na jedničku. I když počasí občas nepřálo, návštěvníci se nenechali odradit. Pořadatelé ze spolku Benjamín Orlová pořádali již 23. ročník a pro letošní rok nesl téma podle biblického příběhu o milosrdném Samaritánu, který pomohl neznámému v nouzi. SAM je čtyřdenní prázdninové setkání mladých lidí, určené křesťanům a všem, kterým je víra nějakým způsobem blízká, ať už jsou sami věřící či nikoli. Akce má vždycky otevřený charakter, účastníci proto pocházejí z různých církví a z odlišných názorových prostředí a právě v této mnohotvárnosti vidí spolek velký přínos. Účastníci si užili různorodé semináře se zajímavými hosty, pestrou nabídku workshopů a netradiční bohoslužby. Večerní program potom tvořili hudební koncerty a další druhy umění jako film a divadlo. Chtěla bych tímto také moc poděkovat všem, kteří se podílejí na vzniku SAMu, všem dobrovolníkům, lidem, kteří vlastně za tím stojí a je to množství práce. A také děkujeme našim sponzorům, kteří nás podpořili, organizacím. Děkujeme Ministerstvu kultury České republiky, městu Orlova, Slezské církvi evangelické a husického vyznání a taky nadaci OKD. Součástí festivalu byla také čajovna a na ty nejmenší čekal dětský koutek. Své produkty nabízela tradičně také chráněná dílna Puntík. Taktéž vojenský stan uprostřed areálu byl plně využit nejen k odpočinku, ale i k ochutnávání široké nabídky teplých i studených nápojů. V pestrém programu nabízených bohoslužeb si jistě našel každý to své. Kvasteska, kde jsme byli lesem a byly tam takové srandy. Stály by se mi tady hlavně, že je prostor i pro to si posedět, dát si seznámými kávu, povykládat si, ale určitě to protkané těmi semináři a workshopy. Tak třeba včera byl moc zajímavý workshop s panem Vítem. Já mám ráda hudbu, takže se těším na dnešní dva koncerty, které budou na konci dne. Já nevím, jak se jmenuje ta kapela, ale je to chvalící kapela z
Českého Těšina, mám taky pocit, takže na to se moc těším. Prevence je základ, to dobře ví také strážníci městské policie a proto mimo běžně vykonávaných činností svůj čas věnují i dětem a mládeži. Během letních prázdnin se proto Orlovská městská policie se svým perfektně připraveným programem opět věnovala táborníkům. Městská policie se primární prevenci určené školákům věnovala také během prázdnin. Strážníci měli pro děti připravený pestrý program, který zahrnoval besedy s preventivní tématikou, ukázky ze své pracovní činnosti či části výstroje a výzbroje strážníků. V letošním roce městská policie zaměřila svůj táborový program také na prevenci. Dětem byly připomenuty zásady bezpečného chování, obzvláště v letních měsících, bezpečná jízda na kole a na koloběžce. Strážníci měli připravený zajímavý a zábavný program, předvedli dětem ukázky ze své činnosti, prvky sebeobrany. Děti měly také možnost navštívit operační místnost a seznámit se s městským kamerovým systémem. Na závěr byly připravené soutěže ve střelbě ze vzduchovky, z luku a v horošipkách. Děti si vyzkoušeli prvky sebeobrany a mohli se zúčastnit soutěží, v nichž obdrželi drobné dárky. Účastníci táboru, kteří zavítali přímo na pracoviště městské policie, měli navíc možnost sledovat strážníky během jejich práce na operačním středisku a seznámit se s městským kamerovým systémem. V letošním roce se strážníci věnovali nejen dětem z příměstských táborů, které organizoval Dům dětí a mládeže a městský sportovní klub, ale zároveň vyjížděli za táborníky do Beskyd. Navštívili děti ze sociálně znevýhodněných rodin, pro které tábor organizovali pracovnice odboru sociálně právní ochrany dětí, anebo piráty z Karibiku, které měl na své palubě Český Červený kříž. Řekni mi, co se ti tady nejvíc líbilo a co si odsud odnášíš? Mě bavilo střílet ze vzduchovky. Nejvíc se mi líbila lukostřelba a teďkom tady zbraně. A odnáším si, že jsem viděl policejní auto a jak se taky dá spacifikovat zloděj. Naučili jsme se tady to, že jak mám správně kolo mít výbavu. Městská policie se svým aktivním přístupem a přímým kontaktem s dětmi snaží nejen pobavit, ale především upozornit na možná nebezpečí, se kterými se děti mohou setkat. Orlovské minuty jsou na svém konci, připraveny jsou ještě rychlé tipy a já se na vás těším u další premiéry, tentokrát poslední srpnové. Mějte se, na viděnou. V rámci podpory rozvoje volnočasových aktivit se Orlová rozhodla připravit v letošním roce novou akci pro širokou veřejnost, a to k propagaci místních činností. Ve čtvrtek 1. září se tak uskuteční první volnočasová burza 2022, na které i vy můžete představit svůj klub či spolek. Bližší informace najdete na webu města. Městský dům kultury připravil náhradní termíny pohádkových představení v Letňáku. Těšit se můžete na pohádkové úterky. Bližší informace najdete na www.dkorlova.cz. Zveme vás na dvoudenní festival Pohoden 2022, který nabídne hudbu, gastro, zábavu a spoustu dalších aktivit. Akce se bude konat 27. až 28. srpna. Další info na www.poho2030.cz. Informujeme volební strany, jejíž kandidátní listiny byly zaregistrovány, že do středy 24. srpna 2022 mohou delegovat členy a náhradníky do okrskových volebních komisí. Podrobnosti najdete na webu města.